Čus, já jsem Šibrejka a dneska tady už Šibrejko z Robloxu. Dneska lidi, jak si můžete všimnout, mám tady další Adopt Me, protože jste mi hodně psali, že byste chtěli další videjko s Adopt Me, že vás to docela dost bavilo, i když já jsem tam teda nedělal vůbec totálně nic, já jsem prostě jen si říkal do háje, vůbec totálně nevím, co tady jako mám dělat, takže jo, nějaký rady jste mi dávali, pak jsme streamovali i smaky Adopt Me a dneska tady máme další díl, který by mohl být konečně nějak jako normální, já to teda doufám a rozhodl jsem se, že založím rodinu, protože to tady prej podle vás je to největší pré, to co se tady má dělat a založil jsem rodinu tady s Maky. Akorát nechápu, proč má Maky tady kanon, WTF? Počkej, no, nicmé. Maky je teda moje dítě tady v této malinkatý sérii, teda v nový malinkatý sérii. Maky jako si tady hraje na banánu. WTF? Aha. No, tak počkej, já vezmu Maky. Maky prej potřebuje teda vysprchovat, tak ji dáme teda vysprchovat. Maky tam dáme. Šup. Hodíme tam Maky, protože je teda špinavá, což je teda pěkně jako hnusný. No ale ještě než si teda Maky umeje. Dobrý, ona už se umila. Tak určitě, pokud chcete další díl s Adopt Me, nezapomeňte hodit like a když tady bude lidi, hele, pojďme to hypnout, když tady je 800 lajků, když tady bude, tak bude další díl s Adopt Me, jo? Hej, hypněte to totálně a bude další díl s Adopt Me tady s Maky a budu tady s ní prostě dělat kraviny různý. Nechápu, jak se sem dostali lidi, když jsem si to teda tady zamknul, což je docela zajímavý. Počkej, můžu ho vyhodit? Ne, nemůžu ho vyhodit. Do háje, to bych měl nějak vyřešit tady. Who can invite me to follow? No one. Who can invite me to party? No one. Party detection. Hele, to tady jde nějak vypnout. Lidi, když tak mi napište, jak se dá tohoto vypnout, aby se na mě lidi mohli portovat, protože mi se mě to jako triggeruje, že na mě můžete se jako furt připojovat. A jo, napište mi to když tak, protože tohle je docela dost aprt. No, nicméně, Maky potřebuje najíst, takže počkej, jo, Maky bych měl teda dát nějaký jídlo. Mám vůbec něco u sebe? Hej, mám popcorn, tak dáme Maky popcorn, schválně. Give item from backpack, dáme jí popcorn. Na Maky, tady máš popcorn, napapej se popcornu. Maky už se tady napapala. Počkej, mám ještě víc, až má hlad furt, tak počkej. Dám jí sandwich, počkej. Tak. Když Maky se teďko dává dortík, tak... Dobře, tak Maky si dá dortík, tak nebude mi dávat... CO?! To je za vajíčko, sakra, kde jsi to tady vzalo do hajzlu? Bože můj, a má žízeň, Ježíši Kriste. Počkej, já jdu ven. Ečkem, pojďme ven. Šup, dobrý. Tak, dáme Maky to. Já jí chci něco dát. A ona to prostě vytáhne najednou od někud a prostě se napije. To není normální, boha. Jako... Dobře, tak jo, nebudu se tady naštvávat, v pohodě, ta hra je úplně v klidu, jo, v chillu. A teďko, co to tady mám nahoře, že by měla jít Maky do školy, tak já jdu odvést aspoň Maky do školy. Ej, furt na mě skáčou, to je hrozný, já to budu muset asi jim tady napsat, aby na mě neskákali, protože to je fakt šílený, když tady furt neustále někdo za mnou chodí a podobně. Dost mi to triggeruje, takže to nedělejte, jo, když nebo si vás odeberu a všechno bude takhle jednoduchý. No, hele, počkej, takže škola je kde? Myslím si, že tam někde vepředu, pokud se nemýlim. Tam jsou hračky, to ne. Já osobně teda jako nevím, když tak mi ještě furt dávejte nějaký rady na Adopt Me, jo, aby jsme si kdyby si tady smaky mohli dělat nějaký kraviny. Nebo nějaký jiný věci. Hele, tady pet shop, to ne. Škola je, myslím, že tady tohle ten barák, tak tam zajdeme. S tím psem, jak tam šla. OK. Jo, jsme ve škole. Maky, jdu si tě tady umístit. Hele, pojď, počkej. Maky, budeš spát ve škole, jo? Jednoduchý, jak facka. Co tady ten mi čuda? Můžu to hodit? Aha, dobře. Tak to Maky, po Maky radši házet nebudem, no. Nevadí. Hele, Maky už teda, můžeme si ji sebrat. Můžu jít dát do nějakého toho? Strolleru? No, tohle ten třeba není taky špatný, hele, budeme teďku Maky tady, ježišmarja, můžete jí to nechat, boha. Dobrý, tak, Maky má balonky, je, yeah. Bože můj, takových kravin, to je hrozný. No ale nevadí, hele, pokračujeme dál, Maky teďko nemá teda žádný momentální požadavky, což je super, konečně to je takový to klidný dítě, co nic nechce. A mohli bychom si trošičku teda asi jako
uspořádat ten náš baráček, jo, jako nějak bychom si ho třeba mohli vylepšit, kde se třeba dá jako tady kupovat nějaký věci, tady se dá kupovat tak maximální jídlo, nursery, to taky ne, tady možná si jakát můžeme koupit teda auto, počkej, za kolik jsou auta, tady si to co jsou ty glidery, pet shop, to asi těžko, počkej, Maki, kam jsi, mám vyzdrhá, to si jak si mě sranu, ne, počkej, Maki, no pojď sem, já nechci vejít se boha, pojď sem, pick up, a mám tě, i s tím tvým vozejkem, ne, co? Bože můj, co tady furt vyhazujete? Baby shop, to bude něco prostě pro Maky, určitě. Tam bude auto. Ne, tady místo toho raketa. Aha, počkej. Za 500? Počkej, to je... V tom, Maky, můžu tě tady v tomhletom vozit. Aha. Nebo na mráčku. To je za 2000, ale to fakt kupovat nebudu. Maky mi zase utekla, nebo... Ježišmarja, to stojí hrozných prachů. Kde je Makina? Makino! Nezdrhej mi, boha! To je dítě otravný. Dobrý. Dobrý. Hele, tak odneseme jí na kemping. A ještě jí dáme i spát, protože ona teda jako jaksi trošičku chce spinkat. A počkej, abych jí možná mohl odnést ještě teda na ten kemping, nebo já nevím, ten kemping je docela daleko, na ten asi kašlu. Zajdeme teda domů a jdeme jí teda dát vyspat, protože nevím jako co s ní momentálně mám jako jiný dělat. Nejsem třeba tady ty auta, ale jsou tady ty auta. To bychom se potom mohli koupit, aby jsme byli rychlejší, aby jsme nemuseli tady furt neustále chodit jak dementi, že jo. To by možná potom bylo jednodušší, ale někdy v budoucnu nemáme za to, na to dostatek peněz zatím teda, chápete to. Tak, Maky dáme spinkat. Tady, spinkej Maky. Já si taky jdu spat, protože já taky mám své potřeby, že jo. Chápeme. A... Já tím přemýšlím, jak bychom si to tady teda mohli nějak třeba vylepšit. Hele, počkej, vehicle toys, gifts, pets, to taky ne. Edit house, ha! Můžeme si tady dát teda potom nějaký věci, koukám. Wow. No, ale to je strašných prachů, to jak si asi nebudu ani moc dělat teďko. Takže to asi potom někdy asi udělám. Tak, Maky se mi tady furt vylehává, nebudeš vylehávat, já si jdu sebrat a jdeme zase ven. Jo, půjdeme ven, půjdeme teďko tady teda kempovat. Když teda máš strašnou chuť kempovat. A doufám, že za to získám jako nějaký penízky třeba, jako jo. Uvidíme, hele, počkej, co je tady to? Emotions, actions, activities, já můžu dokonce i tancovat, ty kráso. Confused, yes, tady můžu dávat nějaký, ježišmar, jsou nějaký kraviny. Hej, co je to auto, můžu ho koupit? Aha, he, Makino. Ne, co mi ujíždíš na kole? To si děláš ze mě legraci. Počkej, já mám taky kolo. Počkej, já mám kolo? Proč je růžový to kolo? Kde seš, Maky? Pojď sem. Jak mi ujíždí na tom kole, ne? Děláš si ze mě legraci? Kde ten kemp? Já se tady vůbec jako nevyznám, jako na féra, jo. Maky. Pojď sem. Neujížděj mi. Dobrý, mám tě. Ach, bože, hele, tady to vypadá jako ten. Ne, vám mi zase zrhá, prostě. Ježišmarja, vám mi to dělá naschvál, jak tady kolem mě jezdí, ne? Kriste! A tady to kolo nemůžu. Dobrý, můžu, už to je v pohodě. Kde je ta Makina? Tady je. Maky! Pojď ke mně. Můžeme jít spolu? Jo, ty jsi mi skočila na to? Ne, počkej, vám chceš možná skočit na záda, já teďko nevím. Jo, počkej, jedeme teďko spolu. Ježišmarja, já mám dojem, že počkej, ty už kempovat nechceš, mi to teď ukazuje, ale kemping je myslím, že tady, tak schválně zajdeme teďko sem. A třeba Maky bude teďko chtít kempovat, pick up? Ne, ona chce sprchu. Ježišmarja, no tak ne, no tak zase, jo, já jedu s Maky stylem, že já ji držím a jedu s ní na kole, wow, perfekt, nádhera, jako, let's go to the playground, aha, má si se teďko hrát, jo, Maky, rozhodni se, sakra, rozhodni se, co chceš dělat, ne, že mi tady řekneš, chci se jít vykoupat a ne za chviličku hned, já chci dělat něco jiného, možná třeba to bude tady, nebo to bude, ne, tam vepředu je houpačka, já už si to pamatuju.
Tady v toho to už si trošičku pamatuju. Tamhle vepředu je houpačka, hned vedle toho je tam vchod teda k těm, do těch, víte co myslím, k těm našim barákům. Takže zajdeme teď rychle na ty houpačky, posadíme tam Maki a pak ji rychle půjdeme ještě umajit, protože určitě smrdí jak prase. No, nicméně, když ji dovezeme tady na ten playground, tak budeme za to mít 12 bucksů. Dobrý. Ha, už si prej hraje. Vám chci na tady na trampolíně, jasně. Jo. Tak já budu skákat s ní. Aby se neřeklo. Jakýž počkej, Maki, já mám takový dojem, že já tě musím asi držet, abych za to získal ty prachy. Takže počkej, já ji musím rychle vzít, pick up, a já ji aspoň to, tady hodím na tohleto, na houpačku ji dáme, jo? Nebo, jo, tak budeme se houpat spolu. To je jednodušší. To je lepší, aspoň se Maki nic nestane, víte co, jo? Bože můj. Lidi, fakt, nechoďte za náma. To je otravný, když tam takhle neustále chodíte. Počkej, možná už má 92%, 95, 6, 7, 8, 9. A máme 100%, takže 12 bucksů jsme na to dostali a Maki prej potřebuje do nemocnice. Tak jejda. Doufám, že se Maki takhle neutopí. To by bylo trošku divný, kdyby se Maki takhle utopila, ale počkej, já ji musím rychle odnést teda do nemocnice, protože Maki je teďko nemocná. Ještě bych jí měl teda vykoupat, jo, protože koukejte, jak smrdí, jo, to je strašný. To je fakt strašný, jak smrdí. Nechtěl bych takhle smrdnutý dítě teda. Ne, máme jí tady a donesem jí teda k tady doktorce. Ano, chci. Šup, vyhýluj jí, díky. Už je vyhýlovaná? Jo, už je vyhýlovaná, paráda. Takže teďko půjdeme rovnou zase ven. Umejeme Maki a asi tak, jako, protože jako, jestli se jako, mi to nepodaří dostat se domů s Maki, tak to bude pěkně na prd. Já, bože můj. Je to pěkně na prd, jak tady prostě furt za náma někdo běhá a podobně. Nedělejte to fakt lidi, jo? Fakt to nedělejte, já se vás zaploku a bude to čus. Vlastně je to čus. Jednoduše. Ach, bože můj. Musím si potom fakt nějak upgradenout ten barák, protože to bude daleko hezčí. Když WTF. Mě to neportlo? Trošičku divný, ne, že ne, jako, že by to neportlo, bylo to fakt divný. No a dobrý, už jsme tady teda zpátky. Tady tohoto káru, tu bych si teda potom taky chtěl teda jako koupit, ale ještě na to teda budu muset přijít, jak se to teda sakra dělá. Ale zatím jako pohoda, hele, jdeme sem do baráčku, jdeme umejt Maki, šup, počkej, kde mám Maki? Proč tam nemůžu dát Maki? Makoušek, tak, Maki už se meje, a lidi, když jsme tady takhle krásně v baráčku, já bych to tady dneska asi ukončil, protože hej, nechtěl jsem to dělat nějaký extra dlouhý, chtěl jsem prostě jednou vše tady udělat prostě takovýhle menší díl s Adopt Me, kde bych teda opravdu začal teda jako dělat takhle nějakou rodinu, ale fakt lidi, příště na nás se napojte, jinak se vás zabloku, tady prostě ty lidi, co tady se na nás neustále jako otravují, tak si asi zabloku teďko. A jenom vše, uvidíme se, když tak příště u nějaký další díl, zatím se mějte, tak jo, čus. We'll be right back.